a pojďme raz, dva, tři. Jo, musím nám preslovit, že aha, je to hotové, můžeme jít. Takže my pojďme do raz, dva, tři. Dole, tři. A otoč doprava. Doprava a choď dva. Dva a otoč se dole. Dole a choď. Raz, dva, tři. Mám 11. Protože my musíme přepnout robotovi. Spravil jsem to.